Čau, já jsem Sedeček 11 z GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího pokračování z hry Emergency 4, kdy budeme hrát s českým modem. Pozor, hoří. Požár způsobil otevřený oheň. Aj. Uhas všechny plameny. Tak to tam rovnou pošlem tyhle ty hasiče. Hoši, to dáte. To je náš takový rychlovýjezdový tým, který zvládá tyhle malý požáry v pořádku. To dáte, hoši. No, tak tady to teda bude trošku problém. Tady dnes si nebudete potřebovat posily. Ale třeba ne. Třeba to dáte takhle. Tak ošetřujte. Dobrý. No tak to se ty vole, no tak to teda pošlu rovnou. Tak to ne. Tak to je problém. To nebude stačit jen tak něco. To je dost brutální problém. Jakoby tady je to trošku ryb, no. To snad pošlu. A na druhou stranu tady nemá co chytit, prostě schoří tohleto a co no. To je fakt. Jako žádný barák nemá co chytit, tak to je v pohodě. Žádný problém, ne? Takže vlastně není moc co řešit. Ale dobře, no, tak to tady zkusíme uhasit. Já najedu s tím sem. Jsou tady i hydranty kolem. Taky by tady mohly být. Co si tu je? Připojíme k autu zase. Ale jo, docela to dávají. Ku podivu. Tak, vy byste mohli tady ještě nějak hasit. Tohle, 30 000 dotace. Tady jsme dotaci, no tak to je dobře, to je dobře. Žádný hydran další tady není hledat tady. Ale jako celkem to dávají to. To vodní dílo, to policení, jo. No. To se obávám, že úplně nemůžeme tam použít. Hoši, nechcete jí hasit sem? Jo, oni tam jaksi nedosáhnou tyhle stěno. Ale tak aspoň chlaďte tohle, když nic víc, no. Nějaký sebevrak se pokouší se skočit z budovy, zachraň ho. No tak si skoč, no. Teda chci říct, jo, pomůžem ti samozřejmě, pomůžem ti, no. Takový úplně odstřelovač, ne. Dobře, no. Tak ehem, co tam dáme? Tohle by šlo použít, jenomže to už je zrovna vyslaný. Tyhle, tak jdu tam nehasit. Tak já vám ukážu. Tak já tam budu muset poslat nějaký jiný vozidlo, no. To bude muset použít jako na co nějaký větší. Jaký nejlevnější. Budem šetřit na tom. Bohužel tyhle nestačí, no. Nebo že bych koupil druhý, tohle má to. Ale počkej, ono už bylo uhašeno. To zvládnete. To v nejhorším skočí, no. Nic moc horšího se nestane. To je profesionální přístup. No dobře. Já tam zkusím. Hořlavé materiály způsobili požár. Poslat i policajty a já tam dám i vyjednavače. Uvidíme. Třeba by mu to mohl rozmluvit, jako. To jsem nikdy neskoušel teda, počkej, cože, kde je požár tady? Ty vole, co se stalo? No tak toho ši teda makáme. Makáme do další práce tady. Díky té hře vidím, slyším pořád v hlavě, nesouhlasím, no jako jo, no. To úplně člověk z toho hrabe úplně. No to, že by byla demonstrace a všichni by křičeli, nesouhlasíme, ale jakože, s čím třeba, jakože, ale dobře. Tyhle to je hned vedle sebe, počkej, co? Počkej, kam on hoří v tom baráku? On chce skočit. Plynového potrubí, uhas všechny požáry. Co? Vole, cože? Kamo, to je nejhorší, počkej, není to, doufám, ne, dekon... Tady je kontaminovaný prostor. A shit. Oh shit. Tak to není dobrý. To není vůbec dobrý tohle. To není vůbec dobrý. Musím tady poslat policajty nutně. Z které strany by ještě mohl jít? No radši ještě sem pošlu policajty. A teď bychom mohli... Hele jako upřímně, kdyby si teď vyskočil, tak ti to možná i pomůže.
počkej, já chci zkusit, jestli nemůžu. OK. Tak asi nic, no. Ty vole, ty seš idiot. No dobrý, no, tak jo. Tak nic, no. Paši, připojte si a jdeme do akce. Ty vole, co mám dřív hasit, jakoby. To není úplně ideální. Tak haste tady, no. Ty vole, to jsem nechtěl, tohle. No, policajti by mohli jít zase do háje. Ty vole, a tady teďka jako co dřív zase. Ty vole, ono se to ničí. Kam on, jak se může ničit tady, tak brutálně. Ty vole. Dobrý. A tady je nutnost. Já nevím, kde ty kde jakože, kudy ty lidi chodí, ale mám za to, že někde tady. Radši takhle dám. A tudy taky nějak chodí lidi, nebo na? Nebo ne, nebo jo, nebo jak. Netuším, ale radši je zkusím zastavit. Tady dáme takhle. Ať zastaví lidi. Cool, dobrý. Počkej, tady bychom možná mohli ošetřovat. To by asi nebylo špatný. Ty krásno. OK. Tak se mu to trošičku povedlo. Ty vole, tak tady je to dost špatný. Takže já tady nemůžu poslat normální hasiče na tuhle stranu. Kamo, co? Jak to mohlo bouchnout, ty vole? Já jsem chvilku se na to nedívám, ty vole, a ono to bouchne. Ty vole, ne! Aha, aha. Tak to je jakoby špatný, no. Jakoby... Počkej, doufám, že když tady vystoupí, že to je ještě v pohodě. Ne, ne, to taky je, ty vole, to je zelený tady. No dobře, no, tak hoši, tak to jste trošku váji. Můžete hasit i tak? Jo, můžete, tak to dáte, hele. To bude v pohodě, hele. No jakoby ubírá se vám pomalu zdraví, to asi není úplně dobrý, co? Ale to dáte. Tak to je docela jakoby katastrofa tohle. Navíc já budu muset znova koupit tohle vozidlo. Za 30 tisíc. Super. Dobře, tak já to postavím někde hodně dál teda. To postavím tady třeba. Tam to snad hořet nebude. A vás všechny pošlu asi taky do háje, nebo já nevím. Aj, tohle není dobrý. Haste, no. Jakoby tohle jsou... Ty vole, to auto je taky nějak ničí, nebo... To má takový žár strašnej tam, nebo... Nevím, ale je to fakt špatný. Je to fakt hodně špatný. Ehem. No, jakoby... Kam jedeš? Hoši, víte, že jsem vám dal za úkol, abyste jeli tam? Dobrý, vy to prokroutíte tudy, tak to je dobrý. Můžeme si to vymyslet nemůže, že jo? Saky myslím. No, tak to teda jakoby upřímně netuším, jak tohle dopadne. Ehem, no. Tak tyhle pošlu z téhle strany a to snad nějak dopadne, no. Ale dobrý, ono ty kontaminovaný už tak nějak dohořely, takže to celkem jde. Takže teď potřebujeme hlavně. Nespojil jsem si pokus o sebevraždu. Fakt. To jakoby jsem už nějakou chvilku tušil, tak nějak, no. Mně se to možná nesplnilo. Já budu chladit tu budovu, aspoň tady. Tak a teď je nutnost. Tyhle nejsou z... Počkej, dobrý. Ale jakoby... Půjdeme tady pro nějaký lidi. A by nemusel být zraněný třeba. No dobře, asi budou zranění, ale to je detail. Běž si do tohohle auta, je to nutný. Které se ho tam nemusí dovést jakože ten hasič, nějaký special, ale asi ne, nevím, asi nemusí. Ale běž prosím tě do toho auta taky. Tak a tady je nutnost, abyste hasili, hoši. Doufám, že nebudete taky nějak... To špatný, ale snad ne. Už to tam ten vzduch vypadá trošičku v pohodě. Dejme tomu, že v pohodě. Tak. Potřebujeme odvést tohle. Jo, tohle člověka potřebujeme odvést sem. A já asi koupím hele tu karosu. Tady máme totiž karosu. Ty vole, ona, na ní nemáme, ona stojí 30 tisíc. Do háje.
jsem chtěl koupit. Tak to je chyba. Opravdu? Počkej, on zmizel, aha. Jsem aha, ok. Aha. Jedu tam. Dobře. Vyskal. Cože, my jsme to dokončili úspěšně, jo? No tak to teda nevím. Jakoby, jestli tohle je úspěch, jakoby, no nevím, no. Ehem, ok. Tak já tam budu muset poslat normálně sanitky, no. Ale tak já tady pošlu schválně takhle dva doktory. Navíc, ať to zvládají líp ošetřovat. A budu muset poslat tady prostě hodně sanitek, no. Prostě všechny sanitky, co mám, sem budu muset poslat. Co se dá dělat? I tuhle tam můžu poslat, protože tady už je stejně k ničemu. Tyba, tady počkej, tady musíme ještě se postarat o tohle. Ještě někde nějaká... Jo, tady jsou zraněný, no, ku podivu. Ale ty hasiči jsou v pohodě, což je pozitivní. Tyba, tenhle hasič ještě není v pohodě. Ty vole. Tak ty si tam naběhni rovnou. Ať tě nemusí odnášet ještě. Něco prodej, no jako mohli bychom, ale... To zase jako... Ale je to hrozně nevýhodný, protože to prodáte za 50% cenu, no. Běží ten hasič už na místo? Kam jede ta sanitka? Nedal jsem trošku jiný místo jako? No dobře, no. Tak teď je nutnost, hele. Ten velkým ošetřujte. Vám, že budou v pohodě všichni. Ty vole, nejsou na tom úplně dobře, jakoby. Ale daj to. Úplně dobře na to nejsou, ale daj to. To tady takový velký tým. To rozchoděj. Hasiči to taky dali, koukám. My tady toho budeme muset potom taky ošetřit vlastně. No, sanitky asi nebudou stačit úplně. 7 zraněných. No to by asi tak nějak sedělo, hádám. Tak, tohle už můžem naložit. To by asi šlo. Tohle... Toho jim odneste k tomu. Myslím, že ty hasiči už jsou dead. Ne, jsou v pohodě, hele. Jsou úplně v klidu. Naštěstí. Takže dobrý. Tak tady doktor. Je v pohodě ten týpek? Jo, dobrý. Tak to můžeme taky rovnou odvést. Cool. Kam běží tenhle doktor? Aha, ono mu to trošku nedošlo. Tak koho můžeme ještě naložit? Tohle? Jo. Dobrý. Pak ještě tohle ne, no taky. V pořádku. Tady by bylo asi dobrý tyhle poslat už do toho vozidla a poslat to vozidlo pryč. Tak jaký? Tak tady taky. Počkej, za kterým ještě počkáme. Tady taky. A naložíme ještě tady. Tak. A máme už nějakou sanitku volnou rovnou, zase která už se vrátila, moc to na to nevypadá. To dáme. Tak doktoři zpátky. Tak. Pozor, civilisté se bouří. Zatkni je a odvez. Pokud to bude nutné, ošetři raněné a odvez je pryč. Co se to zase děje tady? Tak bych tam mohl poslat tyhle policajty teoreticky. To zvládnou. Doufám, že nemusí já odvážet ty vraky tady. Ne, oni zmizejí ty vraky. Bude dobrý. Ty provádí ty sanitky. Doufám, že je nějaká volná zase už. Jo, jsou volný tady, dobrý. Jo, a to bude stačit už ty dvě, koukám. Musíme poslat ty vozidla všechny domů, tyjo. Ať se tady zbytečně nepoflakujou. Tyhle hasiči už koukám, ani nebyly potřeba. Tyhle policajty můžeme taky poslat domů. A je, co se to tady stalo? Kde ten týpek? Tady je týpek. Ty vole. Nemůže ho jako nějak to? Sklidněj se. Tyjo, ono to fakt funguje, ten politik, tak politik, what the fuck. Psycholog, to je podobný. On se sklidnil, fakt? On s ním vyjednává, hele, to bude v pohodě, víš co. Nic se neděje. Dobrý, no. To bude v pohodě, hele. OK. Ale tak je dobrý, že ono potom neuteče aspoň na ostatní. Pozor, řádí nám tady kapsář. Zloděj se snaží uprchnout, zatkni a odvez ho. Ty co tady dělají ty lidi, mě tady točej v kruhu. Tak tyhle ty hasiče pošlem třeba sem. Jo, a možná by nebylo špatný, no to pořešíme za chvilku, tady musíme poslat hlavně... No, třeba tyhle ty policajty, to dáme. Jo, a možná sanitku nějakou ještě sem, ale nevím, jestli vůbec je nějaká volná. Jo, je volná, dobrý. Jo, tady ještě pro nějaký hasiče, když tak je vozidlo. Tyhle můžu jít na základnu, tyhle můžu jít taky na základnu. Tyhle můžu jít taky.
taky na základnu. Tam sanitka jede, dobrý. Tady ošetřujou. No, tady už asi můžou naložit oběti. Tyhle jdou, doufám. Dobrý, jedou. Tak, tyhle asi čítám naskoči. Počkej, WTF. Odpoj si to nejdřív jako. To bys mohl. Tak, a naskoč si. Cool. A je. Chceš ho naložit třeba? Další požár? Či tak tam použijem nějaký vozidlo. Tohle vozidlo tam použijem. Dáte. Jaký chladí, kdy to hoří? Jo, možná ten, jo, on pohří jenom ten plot, totiž jo, takhle, no tak to jo. Dobrý. Všichni to koukám rozchoděj. Doktory pošlu do těch aut. Kapsář, a jo, ty vole. Ty vole, nesmíš nám utéct. Jsem na ní zapomněl. Vždycky jak musí dělat těch víc věcí zároveň tady, ty kráso. Tak to je pak někdy problém. To neutečeš spravedlnosti, ani náhodou. Žádný takový. Ani náhodou. To pošlu sem to auto rovnou. Ha. A seš v háji. Umlátíme. Dobrý, je to v pohodě. Ha. A do žaláře. OK, tak tady se to trošku rozšířilo víc, než jsem myslel. Nemá to tady někde hydranty nějak víc, jako moc to na to nevypadá. No jakoby, mám pocit, že budeme potřebovat trošku posily. Trošku víc posily. Kdybych měl hasičskou loď, tak bych ji poslal, a to tady ani asi není. Ty vole, jestli se to tady nějak více rozšíří, tak teda nevím. Tak si vemte, aspoň tady fakt není hydrant nikde. No jako tady je hydrant, ale to je teda trošku z ruky, ale... Aspoň něco, no. To se stejně tady tak rozšíří, že to možná tam bude úplně blízko u toho, no. Je to dost možný. Yes, oni přijeli docela rychle, tak dobrý. To dáte, hoši. To bude v klidu. Vemte si hadice. A makejte. To nechceš připojit taky jako třeba, nebo? Nějaký na téhle straně, no tak já si mu dám hasičák třeba. Tohle, nemusíš to tady tak najíždět šíleně, prostě to tady postav a bude to. Tak. Hadice. Dobrý. A. Cool. Ty vole, tak ty tady makaj. Ano, jsem to až jsem to přehnal s těma jednotkama, dobrý. Tak to jo, tak si naskočte aspoň do auta. Takže máme všechno vyřešené, kecám, nemáme všechno vyřešené, tady ještě. Ty vole, další požár. Ajajaj, požár, ne, u lesa takhle. To není úplně ideální. Prostě já si říkám, to zvoní, jo, je to nejjednodušší, co můžeš mít pro tyhle požáry. No jako já tam poslal s vodním dělem právě, ale můžem koupit ještě nějaký jiný, teoreticky. Tuhle Tatru můžem koupit, a ji koupím. A uvidíme, to co bylo za zatočení, tak to jo. Tak bombový útok, na ten se musíme soustředit. A dopadnout tuhle svině, že bych koupil třeba policejní helikopteru, kolik stojí? Aha, tak to fakt ne, tady je policejní auto. Rovnou ho zatkneme tady, aspoň je to blízko. To je pozitivní. Ty nápadně tady projíždíš rovnou. Počkej, co? On tam není ten týp. Ty vole, já jsem nevzal toho týpka. Počkej, cože? Kámo, on tam běží. Počkej, kde je? Já jsem omylem... No to je jedno, on tam dojde pěšky, to je dobrý, hele. To je v pohodě, já si myslím, že... Počkej, asi bylo dobrý, jakoby... Ty vole, no tak to ani náhodou, jako. Ale ten týpek si tam dojde sám. Už je tady, vidíte, to je v pohodě. Kde je ta bomba? Tady je ta bomba. Haste. Ty vole, mi to možná daj. Tady máte. Sící přístroje, to bude stačit. Ty vole, ono se tam docela rozšiřuje, jakoby. Zvládne to dojet sem, takhle. Ten pyrotechnik zůstal venku, ale to je v pohodě. Já nevím, ono to tam je super naaranžovaný, jako jo, ale... No nevadí, hele, tam pošlo asi posily. Nějaký hasič ještě tady. Tady je hasič. A zvládli to, ne? Bomba je zneškodněná evidentně. Což je pozitivní. Oprav si auto ještě. Vy tady neskočíte. O, hodí auta. To tam nějaký bombový útoky, to určitě jako. Na nás si s tímhle nepřijdou jako. Ani náhodou. Ale já jsem řekl, že máš hasič, teda jako, nebo myslel jsem, že bude hasič hlavně ty stromy, co jsou u těch baráků. Ale to docela zvládají, ty jako podivu.
Já myslím, že tyhle můžu poslat na základnu. To tam daj. To zase tak brutálně nehoří, ku podivu. Hlavně, aby nezačal hořet ten barák, no. To je tak nějak nejhorší, co by se mohlo stát. Jo, tady by bylo... Proč tady zase tady jako stojí zraní, taková kolona šílená? Proto pod mě přijde fakt, že když tady je český mod, tak ta doprava je nějaká zvláštní tady. Nebo já nevím teda jako. A je. Dobrý, je tam otevřené, jsou tam otevřené dveře evidentně, tak je to v pohodě. Sanitka. Jak to vypadá? Už je to uhašený? Jo, už je to uhašený, to je dobrý. Nebouchli žádný auta? Ku podivu ne, tak je to dobrý. Tak, jeďte na základnu hezky. Pozor, civilisté se bouří. Zatkni je a odvez. Ty vole, co to je tady? Ošetři raněné a odvez je pryč. Co to má znamenat? Ty vole, no tak to... To jsou blázněné. Teda ono to jeden týpek tam mlátí, ale prostě vemte si situaci, kdy týpek stojí v kruhu lidí a začne tam postupně mlátit a oni tam prostě stojí takhle v tom kruhu jako ttf. Dobrý, no tak já pošlu rovnou sanitku. Super. Co se děje tady? No jasně no. To je přesně zase ta situace, tady prostě jel vlak a auta tady staly na přejezdu, tak je to prostě sešrotovalo. To je dobrý. To je dobrý. Jakoby proč ne, že jo? Tady jdou nějak pomalu. Musíte to prohnat pořádně. Ty kráso. Lékařská pohotovost, máme tady šok, postižený potřebuje pomoc. Dva ho sejměte. Další sanitka. Kde mám brát ty sanitky pořád? Nevím, jestli jsem poslal sanitku už sem. Možná. Jo, každá sanitka jede odjináč, to jsem se všiml až teď upřímně. Aha, tak to je docela dobrý. Nebo asi zřejmě teda, nevím teďka. Nebo jestli to je podle vzdálenosti. Ale tady bude potřeba ještě jedna. Je to v klidu. Tak někde něco akutního? Jo, tady už ošetřujou. Dobrý. Dokonce měla otevřený dveře. Tyjo, co ty všichni lidi dělají teďka tady? Už tady ani nemám volnou sanitku. Tady mám tuhle transportní, hleda, tak já tam pošlu teda hold doktora. A transportní, no. Co mám dělat jinýho? Nic jinýho jakoby nezbývá už. Hleda, že bych koupil další sanitku, ale to se mi super nechtělo. Kdy přijde ta neměla přijet ještě jedna sanitka sem, jakoby? Nebo tu jsem tam poslal, jo dobrý, ona už je tady, jestli to je ona. Jo dobrý. No, to můžete rovnou naložit už. Tadle polda by tam mohl taky naskočit a... Na základnu. Tak, cool. Hej doktor. Odvést. Tak, doktor. Ne. To jsem úplně nemyslel takhle. Na základu, děkuju. No, tak už můžete taky vzít. A odjet. Tak, co tady ještě? Jo, tady jsme vlastně poslali tyhle strašně. Tady stojí, tady čekají to. Ale tak ho odveste. Pozor, řádí nám tady kapsář. Zloděj se snaží uprchnout, zatkni a odvez ho. Všichni pojedou domů. Taky. A bude to dobrý. Tak. Mně se docela líbí to, že prostě v tom 20 emergency nebo i v té 5, tak to je udělaný tak, že tam prostě... Tam prostě vlastně jako spousta věcí je vám jakoby usnadňována, že prostě třeba když je, dejme tomu, plná sanitka, tak sama odjíždí a hasiči si prostě dopravní sami najdou hydrant nejbližší a takový. A je dopravní nehoda. Dobrý. Tyve, co dělal? Tyve, tady jsou dva lidi u toho? Je někdo v tom autě ještě? Myslím si, že asi jo. Asi jo, a podle počtu obětí by to tak nějak vycházelo. Dobře, tak já tam pošlu tohle auto. Pošlu tam motovku, to je samozřejmě důležitější než sanitky. Doufám, že sanitky máme volný. Nějaký jo. Tak dobrý, teď už máme volný sanitky.
Tak ještě že tak. Ty vole, jestli zase požár? Ty vole, není to tady... Dobrý, já jsem se hlubil, že to je tam, kde... No to je jedna, tady pošlu prostě tu Tatru. A pošlu tam asi i rovnou... Počkej, to byla která? Tadle. Kecám. Počkej, neměli jsme tuhle. Nevlastnili jsme tuhle náhodou. Nebo ona začala hořet. Někdy. Netuším, teď jsem zmaten. Ale možná tam bude potřeba trošičku víc jako toho, těch jednotek. Je to dost pravděpodobný. Se trošku obávám. Ošetřujte. No a já tam rovnou pošlu asi další hasiče, protože to nezvládnou jen tak takhle. Ani náhodou se obávám. Radši jich pošlem víc. Ono to bude ve výsledku asi lepší. Tak, cool. Jo, to dávaj. Odvezem tady vozidlo, asi čemu se můžu zbalit už. Tak. Jestli tam zvládne najet ten, ta otavka, vypadá to, že jo. Všichni jsou schopní převozu? Jo, všichni jsou na tom dobrý. Tak jsem na tom celkem v pohodě, dejme tomu. Co tady? No, to jsem nechtěl. Přemáčku. Tak. Tomu. Taky vlastně můžou. A já je pošlu tyhle hasiče sem asi. Jo a tyhle by možná mohli jako už konečně dojet taky domů. To by asi nebylo taky na škodu. A tahle sanitka pade taky domů. To byla docela rychle vyřešená nehoda jakoby. A tady už máme naštěstí další jednotky. Takže makejte. Tak, berte všichni. Tak, teď někdo si to připojí sem. No jasně. Popřipojujte si to hoši, dobrý. Pak někdo si to připojí sem. Nejlepší takovýhle hromadní připojování. Tak. Pak někdo tady. A někdo tady. Dobrý. To pozor, ještě tady je. Ale tak ty budou chladit, tenhle bude chladit budovu. Tak budou hasit tohle, takhle půjdou dozadu. Tenhle půjde přes cestu. Tenhle půjde semka. No a ty pojď sem. Ty pojďte sem, to zvládnou asi docela v pohodě možná. Teoreticky. Fláká se někdo, no jasně, že se někdo fláká. No tady už není moc hydrantů, jakoby totiž. A počkej, tady je vlastně ještě hydrant dobrý. No a tyhle hasiči asi můžou, já jim možná dám hasicí přístroje, protože tady už jako pro ně asi nebude hydrant volnej vůbec. Třeba v tom Los Angeles modu, tak tam si můžete normálně dát jakoby, jak to říct, no jakoby spojku, nebo respektive jakoby rozdvojku na ty hadice, jakoby přenosný hydrant, nebo jak to nazvá, prostě že bude hadice a k tý se připojí víc těch dalších hadic, víc hasičů, což je super jako, že to je pak jako hodně dobrý. Jo, to daj, to zvládnu krásně asi. To není ten brak prostě, to. No tak otázka je, jestli ten bus přežije nebo ne, ale já bych řekl, že by možná těsně mohl přežít. Zvládne. Proč šel až sem tenhle hasič? On to chtěl asi obejít někudy nebo co? Netuším. Celkem docela jako povedný hašení. Pozor, máme tady loupežné přepadení v obchodě. Zloděj. Co to tady zase provádí? Zatkni ho a odvez. Co ty lidi si mysleli, že zvládnou tímhle jako? Taková zbytečná akce. Ještě o tom víme hned, jak vyběhne z obchodu. Nemá šanci. Absolutně bez šance jako. Ty vole, tak tady to dá. Hromadný odjezd hasičů tam bude. Lol. Pozor, řádí nám tady kapsář. Zloděj se snaží uprchnout, zatkni další? A odvez ho. Ty vole. Co to je zase tohle? Úplně, jenom co dřív prostě. Takže čas půjde sem. Dobrý. Čas půjde sem. Tak. No a čas půjde sem. A myslím, že jsem ještě jednoho někde nechal, no jasně. Běž tam. Tak. Na základnu. Ale tady se koukám, trošku vykašlali na toho kapsáře. Policajti. To žádný takový, jako to by nešlo takhle. Že tady mám ještě za hasičský auto, tohle, to může jít taky domů. Tak a tady, ty vole, kam běžíš jako? Tady jak jde akorát o to, aby nedošel ten zločinec na kraj mapy. Když se to nestane, tak je to vlastně v pohodě. Tak, odvezte tady takový samý pachatelé, tyjo. Jsme mohli dát jedním autem, ale na druhou stranu zase jsme. To by nám třeba někdo z nich mohl akorát utéct. Tady ta kolona, já tam snad pošlu tu odtahovku, když to nemá moc smysl, protože tady záhadně prostě tak všechno celý kvůli týhletý koloně, která je prostě problematická křižovatka. Pozor, v postižené oblasti řádí. Nevím, co tady chtějí.
Sleškodni nakažená zvířata a zabraň jejímu dalšímu šíření. Tak tam pošlem tuhle tu oktávku. Myslím, že jinak než odstřelit toho psa se obávám. Asi se nedá. Zneškodní psa. Ušetří oběť odvesy na zákon. Tam se asi nic z něho nedá bohužel udělat. V takovém případě. No jo no. Výbuch plynového potrubí. Uhas všechny požáry a pokud to bude nutné, ošetři raněné a odvesy. Tak ehem. Jo. Vyřešeno. Dobrý. Tak. Cože? Výbuch plynového počkej. To jsem nechtěl. Ku podivu, jakoby, kdo by chtěl, aby vybuchlo plynový potrubí, ale to je teda trošičku jakoby problematičtější akce. No tohle si necháme na jindy, tohle auto, pak pošlem tohle, pak tohle, pak co ještě, tohle, jak mohlo začít hořet to i na téhle straně, dobře, tak jo no. No, jakoby to je trošku problém tady to, no tak s takhle jsme zvládli dobře, ty kráso, tak tady to. Tady to dobře bude hořet teda. Vemte si hadice a připojte si tady. Vemte si hadice, tak a připojte si ty vole. Aha, tak ty se trošku uvěznili tady, koukám. Tak tenhle bude k tomuhle hydrantu. Takhle. Budeš chladit budovu. Co to bude? Kamo! Tak to si ze mě děláš. Jak to mohlo začít? Ty vole, no tak to je váji. Vole, běžte pryč. Pryč. Běžte do háje. Hoši, to je problém. Ty vole, a oni ne... Has to. Kam jste šli, ty vole? Tohle auto by přežilo, je to v pohodě. Ale dobrý, někde se zvedl ještě. Ehem, jakoby... Tohle se stát úplně nemělo, no. Takže jsme přišli o dvě auta. O tři auta. Takže jsme přišli o tři auta. Super. Jakoby to potěší, no. Co na to říct, no. Ehem. Kde tady byla ta demonstrace? No. Ehem. Myslím, že to auto to přežilo v pohodě. Asi by bylo dobré nějak ošetřit, co? Nemůžu si koupit ten auto, zase na to nemám prachy. Ty vole, tady je rovnou to. WTF, bro. To jsou před nemocnicí. Tak to tam mohli dojít rovnou z té nemocnice, to je úplně zbytečný tam vysílat tu sanitku, ne? Ale okej, okay, teda dobře, no. To je pěkně trapný tohle teda. Tak jo, ty vole. Aha, okej, okay, no. Aspoň mají rychlou pomoc tady, no. Tak to jo, teda, no. Čili tady ošetříme ještě tyhle, jestli jsou v pohodě. Jo, dobrý, všechno je v klidu. Prostě jenom tady odjedou takhle semka, ty vole. Ach jo. Tak to teda dobrý, no. Chcete třeba hasit tohle? A tohle asi by mohlo třeba jako minimálně chladit tam tu budovu. Nezvládne někdo z vás se natáhnout až tamhle, asi ne, co? Ty vole, zase to začala hořet ta budova, jo, jako. Tak to není úplně ideální. Tohle musí chladit tuhle budovu. Ať je to v pohodě. Počkej, co? No dobrý, já jsem se ale jako, že... Ne, počkej, kámo, jak to mohlo začít hořet tady? Co to je za blbost? Jak to mohlo začít hořet přes ty koleje na... Ne, dobrý, to dohořelo, je to v pohodě. Uf, je to v pohodě, nic se neděje. No dobrý, tohle je taky dobrý, to je zase kvůli tomu kvůli té dopravě, která tam zůstala zádně. Přijde, tam není ani žádná překážka, nic prostě. Okej, okay, no. Tak to je ono. Jsme tady museli posílat vlastně doktory ani jako teďka, když jsme ošetřovali, již vlastně... Lékařská pohotovost, máme tady těžký srdeční záchvat, postižený potřebuje ošetřit. Co se stane, kdyby ti skořila nemocnice, ty kraso, no, to nevím, jestli může. No, můžeme to zkusit. Co by se stalo, kdyby skořila nemocnice? Ono je to nepůjde spíš, ale... Jako můžeme to zkusit. Jestli je něco takového možný. Mě by to docela zajímalo, ale mám tady jeden takový nápad. Zjistíme na závěr, jestli může nemocnice začít hořet. Co myslíte? Mě by to zajímalo. To půjde určitě, to určitě půjde. Určitě jo. Ehem.
Ehem. Cože bylo nesplněný? Počkej, Borge ho postřel. Aha, on byl asi před ranou. Ty vole. Může začít hořet nemocnice? Počkej, něco tam, ne, to se jenom zvedají plameny tam, nebo začala hořet nemocnice fakt? Já si myslím, že možná začala hořet nemocnice. Nebo to tak působí aspoň, ty plameny jsou tam tak jako zvláštně, že to zjistíme tady vlastně. Kdo to má připojený? Připoj si to. Ale nemůže jí hasit. O, 30 000, super. A přitom tady, ale, počkej, ona může začít hořet jenom ta cedule, ale nemůže začít hořet nemocnice. Evidentně. Oni nemůžou ani chladit totiž, takže asi nemůže. Tak to jo. Co je nejlevnější auto? Čekám nápad. Ehem. Mám plán. Když tam přišla ta dotace, byla taková přehlídka vozidel, řekněme. No tak když už. Pošlám ty snipery. No taky. Taky. Dobrý. Pořádný parking. Já si tím, že ta cedle tam hoří prostě takhle. S tím jsem úplně nepočítal jako. Kam jedeš ty vole? Já mám nápad. Hej, taková výzva. Hele, když tady postříme tohle auto. A teď mu dáme opravovat. Jak to zvládne rychle opravovat? Když se to zvládne opravovat tak rychle, že bychom to jako... No tak to nezvládne opravovat dost rychle. Ani náhodou, doháje. Teď už to nezvládne úplně opravovat. To je divný. Ale dobrý, můžeme se tady uvolnit prostor. To je pozitivní. Ajajaj. Ten přežije. Ne, nerozchodil jo, to je divný. Aspoň se tady bude dát hejbat. Ahem. Hodně dělo, to... Třeba to začne hasit. Moc to na to nevypadá. Hřebový pás. Dej to sem. To jsem nestihl. Zalítl až do nemocnice, ehem. Hasičskou AVI, to bychom mohli koupit. Koupíme tuhle. To stojí 8 000, jenom tohle dobrý. Ty bylo, to zasáhlo až sem jako. No tak. A je. Dělej, to stihnete. Či tam nejde střelit na to? Protože na to auto nejde střelit. Ne, oni... Ne, doháje. To byly moje odstřelovači věrní. Nesplně si myslel lékařská, fakt jo. To se divím teda. Jako, mně se líbí volnost v tom, co je volnost jako na tom prostě. Jakoby, že tady máte prostě volnost, že vás tady ta hra nijak neomezí. Takže tam můžete prostě naběhnout na kohokoliv vlastně. Včetně prostě všech svých lidí, jakoby. Kam si jdou? Jo, oni jdou tady do toho vozidla ještě, jo. Tak to jo. Zraněných 57. Nemáme ještě nějaký policejní auto? Máme. Já chci zkusit to, jo, ono to stojí 22,5 tisíce, jak to úplně ne... Prej. To je divný. O, ale je dobrý, že on začne třeba sám zdrhat, jako. Počkej, já to... My to nemůžeme dát vlastně jen tak někam. Tak to je blbý. Já počkej, já chci zkusit si to dát pod okna toho baráku, jestli to tam vůbec jako... Jak jsme tam byli, jestli to tam vůbec... A, jde to tam dát. Tyhle, tady zase jsou nějaký auta hoře, to je divný. Ehem. Dobrý. To si to může opravit, jako. To je dobrý. Počemu jsi začal sám opravovat auto? Ty vole. On je nějaký chytrej ten člověk. On si začal sám jen tak opravovat auto. Či jak moc na ně má vliv oheň? Jak mu to nevadí? Tak je to pyrotechnik na druhou stranu. Jaký ochranný oblečení na sebe má jakoby. Počkej. To je tohle neprůstřelný. To má úplně odolný jak svině, takže. Hoši, asi nebudete v pohodě. To dáte, to je v pohodě. Rozchodili jste to? Ty, ono tomu autu nevadí vůbec nic, jako, ani výbuchy. To je vychytaný.
Dobře, ale pro dnešní video ze hry Emergency 4, kde jsme hráli s českým modem, to bude všechno. Pokud byste chtěli další videa z Emergency 4, ať už další díly s českým modem tímhle tím, nebo si třeba zkusit i ten brněnský mod, případně i ten americký, máme toho spoustu tady ke zkoušení, tak určitě hoďte like na tohleto video, ať vidím, že o to máte zájem. V popisku videa samozřejmě najdete různý důležitý odkazy, ať už třeba na Instant Gaming, kde můžete najít za výhodnou cenu různý hry, případně tím můžete podpořit i tvorbu, když si to přes ten link zakoupíte nějakou tu hru, případně máte v popisku videa samozřejmě odkaz na můj YouTube live kanál, na můj Instagram osobní, kam doporučuji určitě si hodit follow, pokud tam ještě nemáte follow, najdete v popisku videa samozřejmě i Twitch, kde živě streamu, takže tam doporučuji si hodit taky follow. No a samozřejmě, pokud tady nemáte ještě odběr náhodou, tak si určitě doporučuji hodit odběr, ať byste právě nepřišli o žádný další pokračování a další videjka. A samozřejmě si doporučuji taky zaktivovat zvoneček, čili oznámení, což uděláte pomocí právě toho zvonečku vedle toho začítka odebírat. Dobře, já se s vámi loučím, uvidíme se zase příště, mějte se a čau. We'll be right back.